Takže já vítám všechny u dalšího Photoshop tutoriálu, ve kterém vám ukážu, jak vlastně vyznačit z fotky nebo obrázku jenom jeden objekt, který má zůstat jakoby barevnej a ostatní černobílý. Zase mě, že to používají celkem dost lidí na Facebooku, že třeba se vyfotí někde v krajině nebo prostě někde. Jaká všechno je černobílý, kromě nich jedině oni jsou barevní. Takže já vám ukážu, jak na to jsou na to dva způsoby. Jeden nedá se jakoby využít v tolika způsobech, ale za to je kvalitnější. Druhý se zase dá použít v různých odstínech, který chceme, no, ukážu. Takže já smažu tuhle vrstvu, to bylo jenom tak na ukázku, jo. Vlastně jak to vypadá, takže já ji smažu. A teďka co s tím? Dáme výběr, rozsah barev. A dáme si tady černý podklad. Kdybychom nedali černý podklad, tak vlastně dáme žádný a nevidíme, co to dělá. Takže černý podklad, aby jsme viděli, co vůbec děláme. Označíme tady lokalizovací skupení barev. A teďka jsou tu dvě možnosti. Prvně ukážu asi tu používanější. A to je nahraný barvy, že vlastně já si toto odkliknu, já už to mám hotový. Máme vlastně tady něco označený. Nějaký už ty barvičky, takže když držíme shift a klikneme levým, tak ona se nám jakoby označí hlavně ta červená, nebo záleží teda, na kterou klikneme, kdybych klikl tady na shooter nějaký, tak se mi označí ten shooter, jo. Kodně, ale teďka nevím, jestli to půjde vrátit, no, tak já to zruším a udělám to úplně znova. Bylo jen tak na ukázku. Takže když chci označit jenom tu budku, tak držím shift, kliknu na ní, ona se mi označí jakoby ta červená. Potom ještě tady v pozadí, jakoby za tou budkou, jsou další ty, no kurňa, zase jsem to podělal. Jestli vidíte, tak tady jsou ty mřížky taky, proto říkám, že toto je jako lepší způsob, když chci označit třeba tuhle lampu a není tady žádná takováhle barva, tak normálně kliknu na tu lampu, ona se označí. A zase není to kvalitní, takže dejme tomu, máme označenou budku, já si ho ještě jednou označím. Dáme invertovat, OK. Vlastně označí se nám všechno červený, takže máme si teďka nástroj pro rychlej výběr. Dáme si ho na plusko jakoby a odoznačíme ten autobus, protože ho nechceme nějak zešedivět nebo aby zůstal červený. Takže kromě té budky označíme všechno. Pokud to není nějak detailní fotka a třeba nejde, není ta budka tady někde na kraji, autobus nejede hnedka vedle, že by to nešlo odoznačit prostě od sebe, tak je to špatný, no. Ne, teďka co použijeme, tak je tady efekt černá a bílá. Dáme, schováme to zpátky a vlastně hotovo. Nevypadá to tak dobře, jako jsem to měl předtím já, protože jestli, jak můžete vidět tady, tak prostě tady jsou ty mřížky a jsou pořád černobílí. Jako můžou být třeba ve stínu nebo tak, tady je zase vidět autobus nějaký. Všechno to jsou takový detaily, ale toto je ten používanější způsob, nebo spíš který se dá líp využít. A teďka vám ukážu ten druhý, takže tuhle tu vrstvu zase smažu, pryč s ní. Dáme výběr, rozsah barev, nedá se tak moc použít, ale je kvalitnější, myslím. A teďka tady máme, budka je červená, takže označíme červenou barvu. Zinvertujeme si to a vidíme vlastně, co nám to všechno označí. A jak můžete vidět, tak nám to označí i ty mřížky, vlastně všechny odstíny červené nám to označí. Tak zase dáme invertovat vlastně, aby se nám to odoznačilo, nebo jak to říct. Dáme OK. Máme si nástroj pro rychlý výběr a se jenom tady podklikáváme tady těch pár označeních. Ještě tady vzadu mi vadí ten autobus, ten tam opravdu nechci. O ten opravdu nemám zájem. Cink, cink, cink. Nelíbí se mi ten autobus vzadu, tak to jsem podělal. Jo. Kvady to podělal. Takže já si tady hodím zase mínus. Odklikám jakoby tuhle tyčku, nebo jak to říct. Tak, ještě tady kousek. No, fajn, dejme tomu, nechme to tak. A zase tak úplně stejně, najdeme si tady do efektu, dáme černá a bílá, schováme. A vlastně, jak vidíte, tak je to tady mnohem detailněji. Ty odstíny červené se taky označily. A jak vidíte, tak i tady nahoře je to krásně zoblený, předtím to bylo taky ostříhaný zvláštní. A kdyby se nám to nějak nezdálo, tak můžeme vzít štětec, já se to trochu zvětším, aby to bylo vidět, s černou barvou a vlastně jakoby přetáhnout tu budku černou barvou a ona se ta barva jakoby vrátí. Nebo vlastně je to černá a bílá,
ta budka je jakoby černá, všechno ostatně je bílý, takže když ho takhle přetáhnu, tak se to zesítí, ta červená. No, doufám, že tento efekt nějak využijete. Já jsem vám jenom chtěl ukázat tak nějak, jak funguje, a uvidíme se u dalšího dílu.